Tak Marcel Hlaščák, výhra 3-1 proti Hradci. Marceli, jaký to byl zápas dneska? Jaký to byl zápas, tak viděli jste, že to jednoduchý zápas nebyl, ale byl to ťažký prvý zápas vlastně v domácom prostředí a pre takými to skvělými fanoušikmi, tak jsem velmi rád, že jsme vyhrali. Říkáš první domácí zápas, nebyli jste nějak nervózní už kvůli tomu třeba? Tak trošku nervózní jsme byli, ale dali jsme dobrý, pekný prvý gol v presilovke a to nás trošku uklidnilo. No. Keď jsme dali, ještě mali jsme tam to šanci na to, že jsme dali další goly a uklidnili to viac, ale tak jsme trošku divákom připravili drama. No. Pomohla vám v něčem znalost soupeře? Odehráli jste spolu dva přípravné zápasy, teďka nedávno? Tak já si myslím, že my jsme tak připraveni na každý zápas, vidíme všetky zápasy, takže trenéři to tak připravují, že nemáme jako z čeho být překvapení. Tebe začátek sezóny potkal v dobré formě, dva zápasy, dva góly, jsi spokojený? Tak já jsem hlavně spokojený, dva zápasy, dvě hry a to je nejhlavnější. No. Teďka za dva dny mladá Boleslav tady doma, dá se ještě, budete něco měnit, nebo jak se připravíme na to soupeře? Jak se připravíme na supera, tak určitě budeme počúvat trenéra, co pově a podle něho se připravíme, takže. Takže tady ten váš gol, protože přišel asi pravý čas, zohrade to docela tlačil v tu dobu. Tak trenér urobil nějaké změny a chceli jsme se moc děčit vlastně za ten priestor na ledě a urobili jsme všechno pro to a dali jsme gol a z toho jsme ťažili, takže. Myslím, že mali jsme tam ještě jednu šancu. Išel jsem sám na bránu, mohl jsem to úplně uklidnit, ale tak nechal jsem to na Vojta Němce trošku, nech to uklidnit.